Dobře, a pak budu k tobě. Prosím tě, Vince, schodil z toho útesu tu. Tak takhle to vypadá, když někomu mrdá. Tohle jsem křovat, jo. Já tady máš opět. Jak se jmenujete, pane? Já jsem smrťák. Takže by to nejste mi tři, tak já musím být. Takže důkaz, že prášky účinkujou. Jste spokojenej? Já. Hezky učí. I balkin jsem si vzal jeden, malitou. To nebude i balkin. Bude nějaký neurolik. To bude nějaký kukelkin. No piči. Nebo hopsalkin. A ty hopsalkin? A byl tuken. Lubánku, veď nás. Někam do... Poplatek tady 5 korun, protože chráněný území. Tě kopnu do vejcí, jeden. Já to ještě Martin nejdí. A já nejbrachu. Hoši, vás to znám. Počkej. Ven, co můžeš. Ven, co můžeš, pana Mixu tady necháme chvilku. Já jsem vidí, tak domů. Já tady doufám, pořádku je to za bakterii, pojďte všichni. Kde jsou ty houby? Přijedete do ulice Prachovské skaly. Tamhle to je, pojďte dál. Máme i navigaci. Dobrý. Já jdu na ty. Tak tady jsou ty kokoti, tak?